Milí přátelé, vítejte na vlně. Vítejte na vlně s mým dnešním moc milým hostem, s designérem Danielem Poštou. Daniele, vítej. Ahoj Petře. Danieli, tak nám to trvalo trošku delší dobu, než jsme se potkali, ale nakonec se to podařilo a jsem rád, že jsi tady. Jak dlouho jsme se domlouvali? No. Dlouho. Dlouho, od jara. Dvakrát jsem to teďko posunul, zrušil, kvůli karanténě. Ale původně od jara. Od jara. No, Daniel cestoval, takže se nám to celý komplikovalo. A jsi tady? Jsem tady. A máme na sebe čas. Ano. Daniel, já tě překvapím na začátek jednou příhodou. Já nevím, jestli si pamatuješ, kdy jsme se poprvé viděli. Já si pamatuju, že jsme se potkali poprvé v Mikulově na festivalu Křehký Mikulov, kde jsme prezentovali se Zdeňkem ještě jako Zoria a Lustr pro Křehký, který jsme dělali. Lustr. A vím, že jsme se tam bavili někde venku u vína, ale detaily už si nepamatuju poprvé. Tak máš pravdu, opravdu to bylo na Křehkém Mikulovu a bavili jsme se tam u vína. A já ti musím říct, co se mi tam dělo při tom našem bavení. Já když jsem byl malé dítě, tak rodiče dostali devizový příslib na cestu do Jugoslávie. A já, když jsem se to dověděl, a to jsem chodil do nějaké druhé třídy, tak já jsem ani spát nemohl. A doma jsem měl takovou velkou mapu a já jsem po té mapě vymýšlel cestu, kudy pojedeme. A mě velmi zajímaly hlavně ostrovy. A na těch mapách vždycky ty ostrovy byly spojeny takovou přerušovanou čárou a to byly trajekty. A mým snem bylo jet po těch ostrovech a chtěl jsem dojet až na ten úplně poslední ostrov. A tím posledním ostrovem, který já jsem tam viděl na té mapě, byl ostrov Vis. A teď střih, já se s tebou potkám po tolika letech, vypravíme si o víně, a najednou se od tebe dovídám, že ty máš k Visu nějakou souvislost a máš tam nějaký vztah. To já se ani nevypavuji, že jsme se o tom bavili už tenkrát. Ale představ si, že já vlastně v tom dětství jsem už tu trasu měl naplánovanou. Ale pak, můj rodiče z toho museli být teda úplně pav, ale pak jsme zjistili, že ten ostrov je vlastně pod nějakou vojenskou správou, že tam byla nějaká vojenská základna. A je tam vlastně nebyl přístup v té době. A najednou se potkám s tebou a ty mi vyprávíš o tom, že jezdíš na ostrov Vis. Byl jsi tam od té doby? Já jsem tam nikdy nebyl, já jsem to měl pořád v té hlavě, že to je ta vojenská základna. Já jsem si celou tu dobu myslel, že je vlastně ten ostrov nepřístupný. Já nevím, od kdy je otevřený, ale myslím, že tak od konce 90. let. A teďka už má pořád tu výhodu, že tam je snad jediný hotel na tom ostrově. A díky tomu, že to právě byla uzavřená základna už snad od začátku 20. století, tak tam nevznikl takový ten jakoby masový turismus, který se rozvíjel hlavně v 70. 80. letech. A do dneška to má takový jako velmi pitoreskní, roztomilý ráz a bydlí tam hlavně v soukromých domech a tak. Já jsem se tam poprvé dostal, když mě bylo 15, no, tak to je před 20 lety. A to znamená, že fakt no, kolem toho roku 2000 nebo takhle. A kdy můj táta tam byl a vlastně potom se tam pořídil dům a od té doby tam jezdíme tak jako na přeskáčku, jako v posledních letech se snažím tam jet každý rok na podzim. A to je ten oslý můstek, k čemu jsem se chtěl dostat. Tvůj tatínek je Chorvat, takže polovina tvé krve je takové středomůstké. No, tak my jsme, já jsem se narodil v Záhřebu a žili jsme kolem toho Záhřebu a odtam tutě i ta rodina, takže ty dalmácký předky nemáme přímo. I když jméno Pošta, příjmení Pošta znamená i v nějakém výkladu vlastně rybářská oblast, tak jako mají zemědělci svoje pole, tak rybáři mají svoji poštu, svůj post. Takže možná jsme byli v nějakých předešlých generacích rybáři, ale nevím o tom. Jaký bylo tvoje dětství? Moje dětství bylo super, jako já musím jako vyrůstat v místě, kam můžete se školkou v přírodě jet k moři, je skvělý. Ale pamatuju si z toho málo věcí, protože, nebo myslím, to je zrovna to období z Chorvatska, si pamatuju poměrně málo, protože my jsme už v roce 91, když mi bylo 6-7, tak jsme se přestěhovali do Čech zpátky,
Takže ty obrazy, které se vybavují, tak jsou spíš asi vzpomínky na vzpomínky nebo vzpomínky na historky, které mi povídali rodiče, než by byly úplně jako moje zažitý všechny. Ale vybavuju si, jak jsem se na školce v přírodě topil, třeba v moři vybavuju si spoustu věcí odtamtud. A myslím, že říká se, že do těch jakoby 7 let se člověk vyvíjí, takže spoustu těch věcí a nějaký můj jako přirozený temperament a takhle pochází odtamtud a je blíž tamnější mentalitě. Ale samozřejmě už jsem tady dlouhou dobu a ovládám dneska už mnohem víc češtinu než chorvatštinu a znám mnohem víc jako z českých dějin než z chorvatských, takže jsem plně asimilován. Jaký byl ten přechod, když ses najednou objevil tady, nebo jaký to pro tebe bylo? Pro mě to bylo, myslím, jednoduchý a úplně snadný, protože ty děti jsou jak houba, říkám, myslím, že to bylo třeba náročnější pro mýho bráchu, který je o 5 let starší a který už tam chodil do školy, už byl puberťák, už tam měl svoji jako partu kamarádů a takhle, tak to pro něj určitě bylo těžší najednou na tu rychlou změnu, protože my jsme se přestěhovali v roce 91 těsně na začátku prázdnin, nebo ne, na konci školního roku, kdy nevím, možná už je to dneska jenom historka, kterou nám vyprávějí rodiče, protože já si ji pamatuju matně, ale vlastně fakt můj táta měl nějaký informace, že tam pravděpodobně velice brzo propukne válka a vlastně nás šli rodiče vyzvednout do mě do školky, bráchu do školy, zbalili kufr a jeli jsme tady za babičkou a za dědou s mámou společně na prázdniny. S tím, že se uvidí potom, co bude, a z těch prázdnin jsme tady až do dneška, až do výsledku. No. Ale pro mě ten přechod byl vlastně žádný traumata z toho nemám, protože ty děti jsou tvární. Až dneska zpětně mi dochází nějaký jako kontext celé situace a tím třeba, že jsem teďko já ve věku, v kterém se stěhovali mý rodiče sem, tak si najednou uvědomuji, jaký to musel být pro ně. Najednou ztratíš jakoby jednak veškerý majetek, ale jednak veškerý sociální vazby. Najednou v půlce života prostě musíš všechno změnit a přerušit. A ještě máš 2 děti, tak to muselo být určitě těžký. No a jak to potom vypadalo tady? Ty jsi potom normálně chodil do základní školy, pak jsi šel na gymnázium. Pomalinku se začala rodit myšlenka na nějaké budoucí zaměření. Byla už tam? Já nevím, jestli na základku jsem chodil tady kousek odsud na Lobkoviča, která byla matematická. A vlastně jsem v té matematice dost exceloval v tu dobu a zároveň mě ale bavilo samozřejmě jako i mě bavilo všechno v tu dobu docela. Takže jsem byl spíš v tom takový jako nejistý, kam bych mohl jít. A zároveň byl takový zvláštní jako systém tady, že přestože jsem v tu dobu vyhrával ty matematické olympiády a dějepisní olympiády a biologické. Já jsem byl asi 3. v Praze dokonce jako nebo takhle jako. Ale ty naši učitelé nám tenkrát vlastně říkali, že fakt jako nic neumíme a za nic nestojíme a vlastně to moje první směřování bylo, že půjdu na zahradnický učňák, protože přesně nemám šanci se kamkoliv jinam dostat. A pak jsem šel do nějaký jako pedagogicko-psychologický poradny, kde mi teda řekli, že jako opravdu si můžu jako vybírat kam chci jít, takže jsem se naopak nějak jsem jako díky téhle podpoře dostal naopak to sebevědomí a přihlásil jsem se tady na arabskou. Kde teda nás asi z nějakých, já nevím, kolik set lidí, prostě jsem skončil nějaký druhý nebo třetí u těch přijímaček. Ale vlastně v tu dobu jsem rád tvořil, jestli to směřuješ tímhle. No tím to tak, jako jestli už tenkrát si jako nějak jako tvořil. Tvořil a bavilo mě to a byl jsem takový jako všeobecně kreativní a organizátorský. Pamatuju si, že na tom Gimplu jsme dělali vlastně takový jako velký projekt, kde jsme propojovali různí studenty a dělali jsme s nima jakoby od školního časopisu, předškolní projekce, po různý jako prezentace. A pak my jsme měli takový jako dost výjimečný ročník, myslím, protože vlastně se mnou ve třídě studoval Vojtadyk, ve vedlejší třídě byla Klára Vytisková a takhle. A s těma lidma jsme třeba připravovali, když Česká Evropa vstupovala do Evropské unie, tak jsme připravovali na míru udělanou operu, kterou jsme tam předváděli v Brugách
A já jsem dělal společně s kamarádama celou tu jako vizuální část té opery. Říkaj, vy jste s tím jeli do Bruk, jo? Jo. To bylo takový jako velký mezinárodní setkání vlastně všech těch států, které jako přistoupily do Evropské unie. A každá ta škola se tam něčím jako prezentovala takhle. Byl to jako skvělý projekt, dost výjimečný. Takže já jsem... Tvořil jsi. Jo, určitě, už jo, ale jakoby nebylo jasný, že se chci vydat na tu stránku designu. V tomhle to bylo, myslím, hodně otevřený a spíš jsem věděl, že mě těch věcí jako zajímá hodně, proto jsem vlastně chtěl jít i na ten Gimple. Chtěl jsem jako mít ten přehled a ve výsledku myslím, že tady to byla i pro mě jako velká výhoda, když jsem se potom hlásil na Umprumku, protože spoustu těch mých spolužáků už od té střední byly hodně jakoby, cíleně zaměřený právě jakoby na, já nevím, výrobu nábytku nebo na produkci a propagační design, tak jakoby. Ale já jsem měl takový jako všeobecný přehled a to myslím, že tam dobře zase zapadalo do toho nějakého portfolia, toho, co hledali. Ty, a kdy poprvé tě jako napadlo, že by tě mohl bavit design? Nebo jak jsi ho vlastně objevoval? Já se na to musím vzpomínat teďka popravdě. Já myslím, že mě hodně ovlivňovalo v tu dobu veškerá jakoby inovativní věci, které se objevovaly v Čechách. Myslím, že mě hodně ovlivňovala jako elektronická scéna, hudební, časopisy, které to by možná, protože jsi trošku jiná generace, jak ti nic neřekne, jako byl tady časopis Trip, v televizi běžel pořad Paskvil. Byly to věci, které měli nějakou specifickou vizuální kulturu a myslím, že mě hodně ovlivňovalo to, že jsem vnímal, že bych si já představoval, že to moje okolí všeobecně by mohlo vypadat jinak a líp, řekněme. Mm-hmm. Ale nevím, jestli mi až tolik šlo jakoby o design jako takovej, jako spíš možná o nějaký jakoby třeba změnu, o ten proces jako té transformace, tak? Teď říkám hrozně abstraktně, pardon, Petře. No, tak já se s tím nějak poperu, jako. každopádně vždycky jsem něco vytvářel a vím, že moje máma z toho byla úplně šílená, když přišla unavená domů z práce a viděla tam, že jsem předělal celý byt a něco jsem tam zkoumal. A pokud se ptáš úplně na ty jakoby, inspirace už z toho dětství, myslím, že to výsledku byl hodně i scout, do kterého jsem chodil, kde jsme neustále připravovali i pro ty mladší děti jakoby nějaký program a všechno to nějakým způsobem jsme k tomu tvořili. Bylo to pro mě, myslím, než ten design je spíš asi důležitá ta tvorba samotná. No ale pak se jednou dne musel rozhodnout, musel podat přihlášku na vysokou školu a tam to byla teda jednoznačná volba? Tam to taky nebyla úplně jednoznačná. Byla jednoznačná volba, že chci jít na Umprumku, ale v tu dobu jsem ještě, mě bavila i grafika a ovládal jsem to docela a zajímalo mě i produktový design a potom jsem nakonec šel na takový ateliér, který byl někde mezi tím, který se jmenoval architektura a design a právě měl spoustu předmětů z obou těch odvětví. Mm-hmm. Vlastně i v tomhle jsem si chtěl nechat trošku jako dveře otevřené. Jo, a tam se našel? Tam jsem se našel, tam nás vedl Jiří Palco a Radim Babák a myslím, že oba byli hodně právě otevřený tomu, aby jsme zkoušeli různé polohy od prvního úkolu, což byl nějaký jako věšáček do šatny nebo něco takového, nebo ramínko do šatny, až po ty úkoly, kdy jsme, já jsem třeba v prváku vyhrál velkou mezinárodní soutěž společně s mým spolužákem Liborem Motečkou a navrhovali jsme celý jako korporátní design pro DHL a Deutsche Post a Postbank v Německu, kterým oni se potom prezentovali na veletrzích v zahraničí. Takže nás, jakoby, myslím, ten ateliér dobře rozvíjel na celý spektrum různých úkolů. No a tam já směřuji, víš, k čemu? Já směřuji, že na Umprum ty ses potkal, osudově ses potkal se Zdeňkem a tam někde se začala rodit vaše spolupráce? My jsme se na Umprum nepotkali, my jsme se potkali už předtím, když já jsem ještě studoval právě na Gimplu, někdy asi ve třeťáku jsem byl a potkali jsme se zcela úplně z jiných motivů, než spolu něco tvořit, my jsme spolu prostě začali randit nejdřív. A až teprve potom, když já jsem se hlásil na Umprumku, tak jsem se motivoval i toho Zdeňka, který předtím měl vystudovaný řemeslo, měl vystudovaný zlatníka, klenotníka,
tak aby se tam hlásil se mnou. A vlastně to období té umpromky, my jsme spolu už spolupracovali, ale on tam nestudoval. Mm-hmm. Takže vlastně, ale tam vlastně ten zárodek té společné, vlastně ten vztah přerostl v nějakou společnou práci? Postupně, ono se postupně vyvíjelo, protože tam Zdeněk měl už svoji nějakou klientelu, řekněme, v té době. A někdy mu přišly zakázky, s kterými potřeboval pomoc, protože já jsem třeba víc ovládal nějaký jako programy v počítači nebo takovéhle věci. A tak postupně to jako vygradovalo, že jsme spolu spolupracovali víc a víc. Třeba v tom období, když já jsem studoval, tak já jsem se věnoval fakt hodně tomu studiu, než té práci samotný, ale dělali jsme v tu dobu hodně trofejí. To bylo takový období, kde my jsme navrhovali snad skoro všechny trofeje, které ti můžou napadnout. Jaký trofej? Česká filmová kritika, banka roku, firma roku, živnostník roku, v parfém roku jsme navrhovali, potom Fresh Film Fest, festival krátkých filmů, něco pro Karlovarský festival jsme dělali, jsme byli najednou, jako když někdo chtěl trofej, tak se ozýval Vackovi s poštou a to byla taková věc, která nějak propojovala, řekněme, to, co já jsem se učil ve škole trochu víc s tím, co uměl Zdeněk, jako zase v tom mikrodetailu. Byly to takový jako sochy malý. No, no a zrodila se taková hvězda. Zrodila se Zoria. Zoria se zrodila ještě o pár let později. Já jsem mezi tím ještě šel pracovat, studovat do Holandska. A po tom návratu z Holandska už jsem potom nedokončil tu umprunku, ale chtěl jsem být mnohem víc, jako už jsem chtěl pracovat, už jsem byl 6 let, jsem studoval a vlastně pro mě bylo už důležité něco dělat reálného. Mm-hmm. A se Zdeňkem jsme v tu dobu, vlastně ta spolupráce začala být čím dál víc intenzivní, protože já jsem tam, on měl vyložený takový šperkarský přístup a já jsem viděl ohromný potenciál v těch jeho návrzích, který on dělal vždycky na míru. Vždycky dal vlastně hrozně moc energie do toho, aby vytvořil ten jeden kus. A já tím, jak jsem byl víc z toho designerského světa, tak jsem mu říkal, jako dobře, ale ty jsi toho teďko, do toho dal tolik času, ty to přece můžeš udělat teďko 50krát, jakoby. A když se upraví tady ta malá věc, tak přece se to teďko bude vyrábět mnohem jednodušeji. Takže tady se prolnuly ty naše dvě energie a rozhodli jsme se, že to zastřešíme společnou značkou, která se jmenovala Zoria, jak už jsi zmínil. No a tak to bylo takový úplně něco novýho na tom nebi a musím říct, že ten start byl teda jako raketový, aspoň já jsem to tak vnímal. Dařilo se nám hezky, ale samozřejmě to taky všechno probublávalo dosa dlouho. My už jsme tu dobu třeba spolupracovali 8 let, když vlastně jsme si řekli, že si budeme říkat Zoria. Takže jsme nebyli úplně nepřipravení, ale možná jsme byli překvapení z toho, jaký ohlas to způsobilo určitě. A některý samozřejmě všechno pro nás bylo nový, protože my do té doby jsme byli jenom dva, postupně jsme se rozrostli na 12 lidí. Na umprumce nás vedli k tomu, aby jsme přemýšleli kreativně a byli otevřený, ale nikdo nám neřekl, jak máme výst lidi, nikdo nám vlastně ani neřekl, jak máme vystavit fakturu. Takže tyhle věci jsme se museli učit za pochodu a není popravdě, dneska myslím, že už jsou tady nějaký programy a možnosti, ale v tu dobu nebylo opravdu na koho se obrátit o informace a často to byl takový jako pokus o mel. No ale víš, vy jste tu značku tak hezky prezentovali. Jednak jste do toho vnesli určitou filozofii, jako. Mně se moc líbilo, že jste do toho vnesli téma obdiv k ženám. A že vlastně Zoria, možná bys mohl říct, co to Zoria znamená. Že to třeba pro mě bylo nový, to já jsem se naučil něco nového. Až teď, když jsi připravil minulý rozhovor. Ne, to když jsem se poprvé dověděl o Zori, jako, jak to vlastně, co to znamená. A vlastně se mi tam líbila to, jak pracujete s časem. Mm-hmm. Nebo jak jste pracovali s časem. To, my už jsme hledali ten název, tak jsme vlastně věděli, že hledáme něco, co by bylo mezinárodního a přitom slovanskýho, řekněme. Nechtěli jsme používat žádný anglikanismus rozhodně. A zároveň jsme věděli, že tím ústředním motivem pro nás musí být žena.
ani ne možná žena jako naše klientka, ale jako naše alter ego se Zdeňkem, že vlastně hledáme třetí bytost, ke který my můžeme s ní mít rozhovor, my můžeme do ní dávat nějaké emoce, které bychom třeba sami za nás jako nevyslovili, nebo můžeme taky si říct, jakoby, ale teďko to nedělám pro sebe, teďko to dělám pro Zoriu. Jo. Takže pro nás to bylo takový alter ego, pro který jsme směřovali spoustu věcí. Našli jsme ho ve slovenské mytologii, kdy Zoria představuje vlastně tu nejjasnější hvězdu na noční obloze, většinou je to Venuše, a je znázorňovaná jako žena, která se v průběhu noci mění. Nejdřív se rodí jako pana, potom v uprostřed noci je z ní matka a ráno se ztrácí jako stařena. A takhle každý večer znova a znova. Což přesně v tomhle ten motiv času, motiv té transformace. No a pak mě oslovil váš úžasný počin. A to byl vlastně v rámci Zory, to byl virus. A což byly pro mě úplně jako wow šperky, který navíc opravdu může nosit žena v jakékoliv věku. No a tam já jsem si, a to musím našim divákům prozradit, já jsem si tam tenkrát na kluky připravil takový malý zadání a tam jsme se na chvilinku potkali bez nějaké spolupráci, protože to byl někdy rok 2015 nebo 2016 a já jsem přemýšlel o dárku pro jednu hodně slavnou, ale hodně slavnou zpěvačku a říkal jsem si, no ten dárek musí být výjimečný. Ten musí být mimořádný. A kluky jsem oslovil a zadání znělo. Potřebujeme výjimečný šperk pro výjimečnou ženu a bude se jmenovat Černý pav. No a vy jste začali tvořit. My jsme začali tvořit. Tam na tom Černém pávu víc tvořil Zdeněk. Tak já možná k tomu si pamatuju spíš jenom takovou naši jako nejistotu, jestli ten dárek bude přijmutý, protože přece jenom ta technika i to, jak to vypadalo, je takový je hodně jako experimentální, expresivní. A byl tam taky pokus o mil, protože těch šperků vzniklo poměrně dost. Ne každý se podařil, ale jeden tam teda jako zazářil. Takže Černý pás se opravdu podařil a byl z toho teda jako, myslím si, jako úplně mimořádný počin designerský. Jako, jo. Já jsem nikdy nic takového jako vlastně nikdy neviděl. A i v rámci té série virusů, kterou my jsme dělali, když jsme porůstali provazy různě, tak je výjimečný. Je výjimečný. Není takováhle obdoba žádná, která by mu byla podobná. Tak to jsem rád, že se vám podařilo. Jo. My jsme takhle dělali věci na zakázku, tak jsme se snažili právě udělat těch variací víc. A samozřejmě potom, když jsme se to ukončili úplně, tak tam byla ty truhly těchto pokusů a přesně jsme řešili, no tak to teďko fakt musíme všechno zničit, skartovat, rozmátit. Takže teda nakonec jsme to rozpustili. No, tak musíme říct, že virus měl takovou zvláštní technologii přípravy, že jsou to vlastně krystaly kamence? Nebo? Jsou to krystaly kamence, kterými jsme narůstali během asi 3 týdnů, v takových, jako měli jsme hodně specifickou technologii, kterou jsme vyvíjeli fakt řadu let, tak aby se to dařilo replikovat. A během zhruba 3 týdnů ty krystaly narůstaly v našem případě na provaze, ale uměli jsme potom už víceméně porůst cokoliv. No a tak ta kapitola trvala 8 let, 8 krásných, úspěšných let. Mm-hmm. No a pak se mě hodně zaskočili, překvapili, byl jsem smutný, když jste oznámili, že tuto kapitolu uzavíráte. A pak se mi moc líbilo, jak jste se vlastně dokázali s tím popasovat a že jste udělali nádherný rozlučkový večírek. Ale možná by mě zajímalo, jaký to je jako končit takovou vlastně úspěšnou etapu, jak ti přitom bylo, co jsi zažíval, jaký to vlastně bylo pro vás. Tak já myslím, že to ještě nějakým způsobem pořád doznívá. A začalo to vlastně mnohem dřív třeba, než my jsme to pustili ven vůbec tu informaci. A právě tím, že jsme si na to dali takovýhle jako prostor a dlouhý časový úsek, tak jsme měli, myslím, fakt jedinečnou možnost se s tím dobře tím projít. A třeba se taky, samozřejmě taky jakoby si to zažít sami, ale taky mít možnost se si to prožít s tím naším týmem, který jsme si tak jako dlouho budovali. Byl velký, vy jste koncert nabalili už velký tým. Ano, byla tam i Zdeňkova rodina, vlastně Zdeňkova sestra, Zdeňkova máma, která u nás pracovala.
A i ten tým se vlastně stal takovou jako širší rodinou. A zároveň bylo pro nás i kouzelný mít možnost se ještě vidět právě s většinou těch našich klientů. S každým si moc říct, jakoby, co to pro něj znamenalo, třeba ta Zoria. Tak se s tím jako postupně rozloučit. Bylo to, myslím, že to bylo skvěle. Říci, jsme to skvěle udělali, to zní hrozně hloupě, ale mám z toho zpětně radost, že jsme tomu dali takovou jako péči, že jsme promýšleli ty věci, protože mám opravdu pocit, že jsme něco jakoby nic nezadrnovali, že jsme to všechno hezky uzavřeli a prožili si zároveň to uzavírání. Víš, ale já si opravdu myslím, že jsme to udělali skvěle, protože když se tak podívám do historie, tak nevidím nikdy tak hezké zakončení. Jo? Pro mě to bylo, jako kdybyste vlastně těch 8 úspěšných let, to, co jste udělali, získali jste spoustu ocenění, prosadili jste se ve světě, udělali jste řadu kolekcí a mně to přišlo, že to vlastně jste krásně zabalili do takového balíčku a tím nádherným večírkem ve Veletržním paláci jste tomu dali i takovou jako mašli, že jste vlastně ten balíček mohli jako předat, odevzdat symbolicky. A přišlo mi to moc hezky, opravdu moc. A jako považuji to za takovou jako excelentní závěr, jako jo, že to vlastně nebylo ničím zničený, ta osmiletá práce, ale že to tím závěrem vlastně nakonec bylo jako povýšený jako někam ještě výš. Já myslím, že to uzavírání Zory byl jeden z našich nejúspěšnějších projektů. Tak tím si říct, že to vlastně jde, že byste mohli být vlastně takovým jako příkladem, jak se dají věci uzavírat, což není jednoduchá věc. Obzvlášť, když se uzavírá něco hodně úspěšného. Popravdě se mi už po té době ozvalo několik studií, které se uzavírají nebo loučejí a ptali se na mě na to, jak na to. Přesně tak, já bych skoro to viděl na nějaký workshop, jo, který by mohl znít, jak vlastně věci uzavírat, jo, na co si dát pozor, jak vlastně tam se v tom pohybovat, chovat, tak to by mě docela zajímalo. Tak jako my jsme měli štěstí se Zdeňkem, že jsme spolu fakt prožili 18 let a zároveň jsme se celou dobu toho našeho vztahu nebo do dneška se respektujeme a věděli jsme oba, že i tím koncem si nechcem, jednak se nechcem navzájem rozhodně zranit, jakoby, ale chcem se i dál respektovat potom. Takže to možná... No to víc to bylo náročnější, že jste vlastně to neuzavírali jenom jako značka, ale že jste to uzavírali vlastně i partnersky nějakým způsobem, tak to jsou vždycky těžké věci. Určitě. No a to se stalo na podzim 2018. My jsme vlastně minulý rok v létě, v půlce 2019 jsme oznámili, že budeme končit a vlastně až do února 2020, tady toho roku, jsme opravdu měli jako plnou agendu, protože to i pro nás vlastně překvapivě vzbudilo jako velký ohlas a spoustu lidí si chtěli ještě pořídit. Vlastně byla to pro ně poslední možnost od nás něco pořídit. A u těch šperků popravdě to byly poměrně jako drahé věci, takže spoustu lidí podle mě měli nějakou věc jako vysněnou a najednou, když to už bylo poslední příležitost, tak se konečně rozhodli tu investici udělat. Takže já jsem vlastně 1. března odjížděl na dlouhou plánovanou cestu pro mě a ještě v tu dobu jakoby se tam bylo plný studio a vlastně možná, kdybychom to neukončili, tak se tam pracuje do dneška. Takže vlastně před příchodem korony nebo s příchodem korony vy uzavíráte jednu kapitolu, tak, no. Ty odjíždíš do zahraničí a otevíráš novou kapitolu. Tak. To bylo neskutečné načasování a do dneška si říkám, že nad námi svítila šťastná hvězda, protože popravdě nevím, jak se daří, nebo trošku tuším, jak se daří našim kolegům, který fungují jako v tom kreativním světě a myslím, že to teď pro ně nebude jednoduché. No a ty jsi vydal na dlouhou cestu a mám to vnímat tak, že jsi potřeboval načerpat novou energii, sílu, inspirace, odpočinout si. Určitě a třeba i taky cestovat, protože jsme vlastně fakt od toho, nikdy jsem tady tu možnost neměl nebo jsem ji nevyužil, my jsme opravdu jako hodně pracovali a veškerý volný i finance i čas jsme vždycky věnovali zase jako rozvoji té kreativy. Já teď nechci říct jako rozvoji firmy, protože my jsme to nedělali pro firmu, my jsme to dělali sami pro sebe. Ale teď bylo pro mě důležité se opravdu zastavit
což bylo takový zvláštní, že já jsem se potřeboval zastavit, on se zastavil celý svět. A potřeboval jsem se fakt jako sklidnit a zase načerpat nějakou novou energii a trochu se taky zamyslet, co jsem v půlce běhu, že jo, teďka v poločase, tak co chci dál od života. A myslím, že to je přirozené, že ty se s tím asi taky jako v koučovacím světě setkáváš, že potřebují lidi v nějaký chvíli se trochu podívat na to, co je za něma, co je před. Opravdu zastavit se, no, posečkat, no. Promyslet věci. Dát si ten prostor, dát si ten čas. Tak. A času jsem měl opravdu hodně. Já jsem nejdřív, ten můj původní plán bylo, že odjedu do Barmy, kde už jsem byl před 5 lety a kde probíhá taková velká transformace a mě zajímalo vidět tu zemi zblízka ještě předtím, než se s ní stane jako další turistický cíl. A byl jsem tam měsíc společně s mým partnerem, jsme tam cestovali a pak jsem si tam hledal i nějaký dobrovolnický práce, chtěl jsem víc zažít opravdu, jakoby, jak tam lidi žijou, nebýt jenom tím turistou. A pak v jednu chvíli, když už všechny možné hranice v okolí se začaly zavírat a ta situace už začala být hodně intenzivní s koronavirem, tak jsem se rozhodl přemístit do Thajska, kde přece jenom je lepší infrastruktura, lepší zdravotní péče, informace. A tam jsem skončil na ostrově Koh Phangan, kde vlastně jsem měl 4 měsíce jenom sám pro sebe víceméně. A bylo to pro mě velké překvapení, že jsem schopen trávit třeba pár hodin denně jenom pozorováním nějakého stínu nebo koukáním na psa. Protože předtím jsem žil v takovém jako hodně zrychleném tempu a myslel jsem si popravdě, že nebudu schopen nic nedělat. No. Ty, a jak to bylo, jako být sám se sebou tak dlouhou dobu? Tak já jsem si tam udělal, to největší zjištění bylo, že si dokážu udělat přátelé a mít nějaké i hlubší vztahy i v úplně novém prostředí. Mm-hmm. A to se mi tam naštěstí podařilo, protože ten svět se nezastavil jen pro mě, ale i pro ostatní, takže bylo nás tam víc, kteří vlastně takhle vyrazili na nějakou jakoby cestu a zrovna byli v té samé situaci jako já, jo? Což bylo i najednou jednodušší, protože člověk nemusel vykládat ten svůj příběh někomu dalšímu, jenom všichni prožívali podobný. A bylo to super, bylo to skvělé, bylo to velké překvapení, že dokážu být sám se sebou, že vlastně se, já si nepamatuju okamžik, kdybych se nutil, jakože přestože bych ti nebyl schopen říct nějaký jakoby přesný sled jako věcí, které jsem tam jako velký zážitky dělal, ale prostě ten čas byl plný, naplněný. A třeba ty informace, které šly od nás, ty obavy, strachy, to se tě nějak jako ani nedotýkalo, nebo? Tak já ne, že bych se úplně izoloval, protože jsem byl samozřejmě v kontaktu s mojí rodinou, s rodičem a měl jsem o ně nějaký, jako, nějaký obavy a takhle. Takže se mě to určitě dotýkalo, ale nesledoval jsem rozhodně zprávy, to jsem si zakázal. Myslím, že teď dělám tu chybu v Praze, že sleduju zase moc těch informací. Ale tak člověk byl daleko od toho, co se děje tady. Samozřejmě ono se tam dělo taky, ale trošku to zase mělo i svý specifika, ne? Že by to byla, já jsem teď tady řekl takový ideální obrázek, jako by bylo tam i spoustu stresu z toho, že člověk v neznámém prostředí. Ano, kor těch jako třeba první 14 dní nebylo úplně jasný, jakoby, jak se tam třeba zachová jakoby vláda, jaký budou restrikce. Na jiných těch ostrovech probíhala taková jako ostrakizace turistů, takže tam třeba kamenovali, protože to brali tak, že turisti tam převlekli zase zpátky. Já jsem měl štěstí, že na tom našem ostrově to bylo fakt jako v pohodě. Na jiných místech třeba nesměli vůbec jakoby, turisti vycházet mimo ty svoje hotely třeba po dobu 2 měsíců. Já jsem tam žil de facto jakoby normální život, který byl omezený tím, že jsme stejně jako dneska tady měli třeba 10 večer večerku a nesměl se prodávat a pít alkohol, ale mě zrovna tyhle věci nějak jako nevadily k životu. Pro mě bylo jako důležité, že jsem tam měl vlastního skútra a mohl jsem jezdit prostě na pláž a měl jsem tam pár lidí, s kterým jsem si mohl popovídat a takhle. Posunulo tě to v něčem? Určitě. Mě je líto, že jsme se třeba nepotkali už, když jsem hnedka přijel, protože to bys viděl, jaký jsem měl takový jako nadhled. A samozřejmě si snažím ten nadhled pořád udržet.
pro mě bylo vlastně důležité to zjištění, že dokážu fungovat sám za sebe a že jsem a necítit se u toho osaměla. Třeba tak. Tak to byla nějaká věc, která je pro mě jako velký posun zjištění sám o sobě, protože jsem jinak jako velmi sociální, mám rád společnost a takhle a najednou jakoby to odtržení bych někde úplně jinde, tak mi najednou vyhovovalo. Teď se až skoro bojím, jestli jako se ze mě nestane samotář. Až tak jo. Nevadí mi to, zjistil jsem opravdu, že mi to vyhovovat. No. Ale ono se nějak v průběhu času mění, uvidíme. No tak možná se nám teďka otvírá nová kapitola. Jaký byl ten návrat? Jako... Návrat byl nejdřív úžasný, teď je to popravdě těžší. Teď tím, jak což zažívají všichni. Já nevím, v jaký době to budeš vysílat, ale teď... No, budeme to vysílat příští čtvrtek. Příští čtvrtek, tak to bude asi dost podobná doba, to nebude žádná velká změna. Ale já jsem přijel zpátky z plný elánu. Ještě jsem trošku jakoby cestoval po Evropě, byl jsem právě na tom ostrově Vis, kterým jsme se spolu bavili, byl jsem za mým partnerem v Německu. A potom jsem zase přijel s takovou chutí jakoby teda vidět všechny ty kamarády, který jsem neviděl za celou dobu a mít možnost prostě nějaký věci zase jakoby si zažít s těma lidma, který mám rád a dlouho takhle a najednou ono to není možný, najednou jakoby ten kontakt, který jsem měl půl roku po telefonu, tak najednou ho musím s ním pokračovat dál. A stejně tak s rodinou, s rodičem a s dětma od bráchy a takhle. Tak to mi chybí. Už bych najednou jako chtěl zase ten život zpátky, ale jako nemůžu nic říkat, protože to tak zažívají teďka všichni. Že? No. Tak. A je tam, otevřilo se ti tam něco nového, co třeba si říkáš, jo, už bych si dovedl teďka představit nastartovat nějakou novou zase etapu profesní nebo životní. Otevřilo se něco při tom pobytu? Bylo pro mě velký překvapko, že já jsem tam právě jednak dokázal nepracovat, ale jednak, že jsem třeba vůbec nedokázal v nějakou chvíli představit, že bych byl znova kreativní. Aha. Že jsem měl až takovouhle jako vlastně potřebu odpočívat. Aha. A pak najednou se mi to vrátilo v průběhu času do snů. A začal jsem si tam sám něco jako tvořit, tak jenom pro sebe a tak úplně si to posunul do nějaký jiný roviny, ale tak jako hezky hravě. Takže to mělo svoji takovou dynamiku, jako jo, že to vlastně no, šlo tak nějak samo. No. Nechal jsi to prostě plynout. A to byl základní cíl té cesty, jakoby nemít vlastně žádnou agendu, nemít žádný program. A žádný cíl ve smyslu musím dodat to. Tak a ty věci vznikaly přirozeně a myslím, že to jsou vlastně výsledku ty nejhodnotnější věci, které právě takhle přijdou jakoby zdánlivě sami, no. A ty se asi ptáš ještě víc, kam teďko směřuju, kam, jako... Tak možná mě to tak jako trochu zajímá, jestli tam už něco tak jako se někde objevuje, zjevuje, kam bys rád směřoval, jako... A nechci ti do toho úplně tlačit, jo, možná to ještě nevyslovené. Určitě, ještě to je nevyslovené nahlas, ale zároveň jakoby já už předtím, než jsme uzavírali Zoriu, tak už jsem věděl, kam směřuju a vlastně se to nezměnilo. Já po těch chci teďko být sám vedený někým. Já jsem vždycky měl tendenci vést a teďko se to u mě proměnilo. Je to zvláštní, protože často lidi začínají nejdřív svou kariéru tím, že čerpají informace z nějaké jako větší struktury a potom teprve si zakládají svoji vlastní firmu. U nás to bylo tak jako na přeskáčku. A chtěl bych pracovat v zahraničí ve větším studiu, který se zabývá pořád jako kreativníma věcma, ale už jsou to víc jako prostorový objekty, řekněme. A je samozřejmě otázka, teďko celý svět je vzhůru nohama, nepořádají se výstavy, design je pořád součástí marketingu, do marketingu se neinvestuje, takže uvidíme, jaký to bude vlastně někde začínat práci na novo, jako by bylo vůbec jí schánět. Ale ten můj směr vlastně za mě osobně jde tím, chci se dál vzdělávat, chci dál ještě se nechat inspirovat tím, co lidi tvoří kolem mě. Takže bych chtěl jít do nějaký větší struktury, kde tady ty informace můžu čerpat. Danieli, poslouchal bych tě, ale musím položit poslední otázku. Co bys si tak přál? Co je tvůj tak
takový přání možná teďka tady v těchto dnech? Co by to bylo? To je vlastně v těchto dnech je to tak těžký. Jako mě to napadlo úplně první, tak já bych si fakt přál vlastně jako večírek s mýma kamarádama. Večírek. Úplně takhle banální. Já vím, že bych měl říct, jako, že zdraví a mír pro celý svět. Ale tak to si přeju taky. Ale vlastně, když jsi řekl teď, jako, co by si s první přál, tak já jsem si prostě představil ty jako moje kamarády, že jsme všichni někde jako společně a Tak si to přejeme, ano, aby to byl večírek s přáteli, večírek s rodinou, večírek s kýmkoliv, aby jsme se mohli potkávat. Já ti přeju taky večírek. Díky moc. Děkuji moc, že jsi přišel na vlnu, bylo mi to velkým potěšením. Já ti taky děkuji, to bylo dlouhá doba, než se to uskutečnilo, tak děkuji za trpělivost. Jsem za to rád, že jsme měli ten čas. Teďka si ho najít. Asi jo, teďka si ho najít, já myslel ten vizit. Tak přátelé, a s vámi se budu zase těšit příště na vlně. Mějte se moc hezky. Hezký den.